Zdravím přátelé u třetího dílu Samorosta. Rovněž třetího dílu. Já se tady musím pokusit co nejrychleji, už mi to nejde, co nejrychleji sestavit tenhle ten ksindl, protože podle mýho to zkrátka je časově omezený. Už mi to, kam to zase upadlo, aspoň, že to padá na ty stejné části. Ne. Ale nech si ty rady, já to vím, že to spadlo. Pojď, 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 jo. No. Ne, ne. Tak teď jsem ale teda hluboce zklamaná. Já se tady snažím zbytečně, ne? Ono to na to potřebuje nějaký lepidlo, ty a já to tady dělám, jak debil. Víš co? Ne, ne. Víš co? Želvule. Ale, poví mi něco, želvule. Něco chtěla říct a neřekla to. Nějaká bublinková, nějaká protistresová želva. No. Z nějakého důvodu nechce se mnou mluvit, tak holtý necháme být teď. To je nějaká planeta nespolupracujících jako tvorů nebo čeho. Tak to není tvor, ale taky to nespolupracuje. Jsi nějaký dvířka, můžeme tam zaklapat? Čuk. Nikdo asi není doma. Smoula. Jak když vylez to. Počkejte, tady se taky dá poslouchat. Mně se teda zdá, že slyšíme všude to samé, co se týká toho zvuku teda, ale... To jsem teda zvědavá, co se dozvíme teď. Jestli se něco dozvíme, jestli mi taky to budou chtít říct. A. Jo, aha, tady asi... Nějak když tam vlezu, tak asi se dostanu nějaký archivar, nějakou vyhlídku, nebo skočím na brouka, jakýho šlaka, nevím, ale... Ale očividně... Mám dojít nahoru. Já jsem tam předtím šla tudy, ale... No, tak ještě si poslechnu brouka, co má na srdci. Nic, jenom že je spací. Počkej, to jsme někde moc daleko, to nechci. Co to tam kvída toho zase? Jak se dostanu na tyhle ty části? A když jsem vylezla, jo, tak to jsem asi vylezla tudy. Jo, já teda mám pocit, že to bylo asi... Ne, tudy jsem vylezla sem, tak ještě jednou. Hop. Ne, hop. Vlez tam dovnitř. Chci vědět, kam teda se dostanu, když lezu sem. A já jsem sem lezla, to pamatuju. No, zjistíš se. No, zase byla s tu doma. To poudám, že už jsem tady byla. No nic, tak... Asi tam vede teda nějaká cesta odjináč. Tudy asi teda nejspíš, nebo tak nějak.
A tam se asi musí teda z jiný mapy. Hop. Tak se jdeme vozit. Nahoru už to asi nepojede, co? Jožiš. Zvedá se z toho mlžný opar. Ne? Co to za semafor? Co? Nevím, co to má dělat. Jo, poslechneme si to, vám je to poví možná. No, to bude nějaký drámo. Mě to trošku připomíná, kdybyste poslouchali takový to před tím koncertem, jak laděj, ne? Takový ty byly rozladěný. To se má točit. Ježiška, že někam jinam. No, budu se snažit si to pamatovat, jak to tam je umístěný. Nahoru, kousek doleva a skoro dole. No, dobrý, no. Rádo se stalo. To jsou tvorové kaštel. Ono se tam s tím dá nějak točit teda. To se nezdá, tady mám všude samý jenom nohy. Já tam možná musím na to něco nasadit, ne, aby se to točilo. Počkej, to taky ještě možný. Třeba tyhle ty ksindloviny, co? Co z toho? Prapodivné. Na druhý kliknutí zase usnul. To taky nevím, co se tady teda žádá. Ta mlha teda asi tady bude zrovna pro ten efekt, tohle to taky nevím, co má. Co má jako za nějaký vliv. Je takhle, aha, tak jsem je zbudila všechny. Na planetě jsou určitě nějaký zpěváci, nebo aspoň co se o to snaží. No já je už je nevypnu, určitě. Aha, teď je to tak je to. To byl tenhle nebo tenhle, to teď nevím, že jsem někdy je míněný. Tady to byl asi tu ten, a tohle byl tenhle. Je to špatně? Ne, mám to dobře. No, nepřeháně. Tenhle tam přišel o čepičku. Jak
čemu to takhle dobrý? Takže by to nějaká odletěla ty bludvada nebo co? Samorostovi se to očividně líbí. No to už jsem nasazovala, takže strana nastavovala takže. To nejde nastavovat, tak asi je to všechno, co jsme tady zasadili. Možná jednoho dne se dozvíme, jaký to mělo smysl, že teď to teda nevidím nasadně. Cože, to se tam mám takhle jako sama. Je to jo. No to vám teda pěkně děkuju. Já teda zmíním, že to nic lehkýho teda. No. Počkej, a tady se nedá, dobře? No. Tak to nevím teda, čeho jsme dosáhli. Tady mi zatím zase řekne jenom, že chrní. A bude se mnou mluvit želva už teda aspoň, nebo ten kelímek bude složit, nebo co jsme... Proč jsme to dělali, takové věci? Tady nahoře se nedá jít? Asi ne, tam už jiná šipka není. Dobře. Tak proč ten kelímek nedrží? Nebo tohle to na to nesmí? Ono to tam teče furt teda, takže ono jako je to asi jedno. Tak nějak... Ne. A ticho. Čekej, a tady? Tady se nedá někde ještě tam jakoby? Tady jsou zase včely. Čekej. Tady byl takový? Ne, tak to je jenom ten vchod. Já myslím, že tam není trošku nějaký ještě jiný. Tak já jdu poknu na tu želvu teda. Ale... Tak nějak teda teď vůbec nevím. Tak nějak nevím nic, jako tam to nevím, co to mělo znamenat a tohle se mi nějak nic nedaří, nic dalšího, i kdybych tomu rozuměla. Hovoř, se mnou. Nezdílná želva. Tak ještě tady takhle něco pomačkám. No, přátelé, tak asi abych zajela na jednu paletu, to tak vidím. Nějak nevím teda vůbec, co tady mám dělat. Tady všichni spí. Nemluví se mnou. Jediný tam, co zpívali, tak nevím čemu. Aha, počkej, nekouříme ho, ale. Už to nejde po dobrým. Jo, takhle jsem tam lezla. Aha, můžu se oběsit, kdyby se mi chtěla. Teď se ptám na význam této páčky. Aha, jo, počkej, takhle. Přepínám zřejmě nějaký... Tak teď teda, nevím, co to znamená, jestli jakože je tadyhle zavřeno, nebo bylo zavřeno.
No tak pojď. No, nevím, jestli má se kouřit z díry horní či spodní. Zřejmě asi spodní, paní. Tak já si tam ještě zaběhnu teda znovu. Možná se, jak se to zavře, tak to jako vyfoukne, možná nespíš. I když, dobře, no, to je jedno. Tak pojď. Zkus tam vylíst, ať mám taky něco hotovýho už. Na šup. Jakž to? Ještě bych mohla zkusit být tady do té děury teda. Stejchej se. Zase špatně. Tak do třetice. Jako chápu to dobře, ne? Že se to tam tím přepíná. Nedělám tady něco za super blbě, ale... No, teď by to mělo být teda tam nahoru snad. Tak se vrát. No, zapal pánu. Nevím teda, čím je to dobrý, ale... Dio. Bez toho nějaký achievement aspoň, nebo? Jejde, mane, zase tohle. Ježiš, víte, co mi to připomíná? Víte, co mi to připomíná? Takový to, taky to drbátko na záda. Já to přesně tohle to dělá taky. A jde to jako, aby se všichni takhle, nebo? Tím se to vždycky zkazí. A nevím, jestli mám všechny rozezvučet. Myslím, že se to pokaždý. Tyhle ty krajiny nejdou. Nejdou, no tak já nevím, tak mě nechám zúčet tyhle ty dvě asi. Teda, proč tady máme takovou uchylku všem, všechny broky tahat a ty kadla teda, ale... A třeba mi boví něco, když budou tadyhle bříkat ty kladla. No tak ne, tak ty než tam slezeš, hele. Já bych tak chtěla vědět, co mám dělat. Styl v tom nevidím, že by to šlo ještě nějak jinak rozezvučit. Ty nejdříte tenhle, tenhle, tenhle a jiný už nejde. Vždycky se to tím zastaví. Zkus se bouhnout. No ale to asi nestíhneš, viď? Ty jo. Mně by se teď tady hodila ta knížka teda, ale já ji fakt nevím, jak ji mám otevřít. Taky jsem nepochopila ještě, co se tady po mně žádá. Já myslela možná, aby ty červený jako byly, jo, aby tvořili ten kruh tak nějak v celku. A to mi tady taky zatím teda nejde.
nastavit. Kde to jsou všechny, na tady jenom dva. Ne, nejde to asi teda. Protože... No to asi nepůjde, tak tím se to asi neotvírá teda. Nebo naopak musí být jako takhle ty červený všechny, musí být jako po třech, nebo... Takhle nějak, jako... Tak se tady taky mohlo snažit úplně zbytečně totiž. Ha? Ježíš marné. No tak aspoň už vím, co teda mám dělat. Rádo by teda. Takhle. Tak. Tam jsem se... Vajíčko musím sebrat asi. Tohle už jsme udělali, že nám zaspívali. Já si z toho mám něco vyklepat. Dobře, teď jim to necháme takhle teda. A že tady se bude to vajíčko z toho. Tak, teď tak ze sebe nějak vyklepej nějaký vajíčko, nebo co to tam máš. Aha. Blink. Další semafor vyrost. Ten je prázdný, ještě nemá semínka. Za to tam má nějaký sliv. No. No. Ach. Tak musím stát pod tím, třeba by mi to kaplo na kebulu, nebo... Dobře, opět se ptám na význam. Nic jsem to tam četla, nemusím to... Musím. Ty vole. Už to je tak vyskozní, ale se to tam furt drží. Ještě něco tam budeš mít? Ne? A ještě s tím pťákem tam bylo nějaký, že mám něco do něčemu, je to dobrý. Tak já se tam zkusím teda vyvyklat teďko, jak tam půjdu postupně. Že se nad tím zastavím. A jestli tam teda nějaký vajíčko nebo něco. Tady tohle tam mám, že asi není vajíčko, to je nějaký červ nebo co? Vylez. Ukaž se. Nějak nám to nefunguje. No. Teď už vylez víc. Teď už zase míň. Já jsem si to asi měla přečístit pořádně. Musí to být na dvakrát, jak kdyby nestačilo, že to musím dělat po každý znova. Ještě to musí být na dvakrát. Prostě. Tady jsou tři. Tak. Znova a lépe. Ten vťák mi tady má dát něco. Tak si tomu dobře rozumím. Zatroubili jsme. Zaspívali nám, to jsme přetáčeli. Odletělo, vyplivlo. Je to, já ten sliz z toho mám vyndat, no a jak to mám jako udělat? Já mám vody jet až s tímhle tím ksindlem. Ale tenhle ten by mě měl taky ještě něco teda poskytnout. Poskytni. Buď napomocen. Poskytni něco. Beru za vděk cokoliv.
Saměť, to už teďko nejde, jo? Tak já se vás musím vyšulíkovat nahoru. Tak, teď tam zase vyskoč pěkně pro velký úspěch. To já ani nevidím, že by se na něco dalo koukat. Tak jdeme sbírat slis, tady nějaký. Pojď. Máš na kreslení knížce, že to máš sebrat, tak to pojď sebrat. Jako nepotřebujeme to do něčeho nabrat. Ty čepičky třeba, no. Chytni to. No, vidíš, že to umíš. Teď už to z té kapsy nikdy nevyndáme. Tak tu kouli teda používáš tam na toho vťáka. A to by tam bylo přece nakreslený to, ne? By tam bylo nakreslený až jako potom, až potom, co se vracím. Tak jsem asi natvrdlá, protože fakt nevím. Počkej, víš, co to je? To je lepidlo. Tím půjde sebratem, tím půjde poslepovat ten hrnek. Doufám, že jsem pochopila aspoň tuto souvislost. Pojď. Možná, až to složíme, tak bude se mnou mluvit želva třeba, nebo což nevím. Ještě by to chtělo naslintat ten správný kousek, tak. Jo, tak je to. Tak se tady snaží, jak mačos. No, aspoň něco jsem dořešila. Tak mám počkat, až se to naplní vodou nebo něco. Nevím, jdu se zeptat želvě, jestli si toho všimla. Tak, želvo. Co na to říkáš, že jsem spravila tamhle ten ksindl? Nechce mi nic povědět stále. Želvo, jedna nezdílná, za trest ti tady všecko popraskám. Tak, ještě. Tak. Čiru nahoru, to nebylo to, co si chtěla, abych udělala. Ne, mám se to zase všecko. To vypadá, když usnu, ale... No fakt? Za prvoka zase. Mořský koník, ty vole, nějaký. Jo, aha, teďko mám na pimpat tady tyhle ty. Naťukat. Už můžu, ne? Myslím, že bych to udělal jako podle návodu třeba. To je ono, ne? Ještě se něco měl... No. No, na čem pak si to ležela? Tam se ti stejně leželo špatně, jej, to tě tlačilo do bříška. A k čemu tam byl tam ten brok? K tomu se nevrátím. Ježkovi oči. Fíha. No skákej, ne? Nebo něco dělej? Nevím. Tak si někam teda vysedněte teda, nebo jak je to? Jo. Tak aspoň achievement máme. Liánový netopír, prosím, pěkně.
To jsem to jako teďkon zkazila, nebo jak? Takže ty velký už mi na to nesedají, za ty, za který se dalo tahat. Sedněte si tam, ať za vás můžu tahat. Bude postupně asi docela pěkný. No. Devičky. Kde je ta ruka? Tady jsem vždycky na kousíček objeví ruka a zase je fuč. Hej. No vrátit se ještě můžu. Nahoru taky ne. Nerozumím, opět. Ale... Zrovna tak nevím, co má společného žalba s tím... s tím klínkem tady, ale... Ještě se kouknu, jestli to náhodou teda nemělo nějaký vliv na toho brouka tam. Asi ne, asi furt chrní. No. Nic teda. Tak něco jsme udělali, někam jsme pokročili, i když teda vůbec nevím, čeho jsme tím dosáhli. No a příště teda se zkusím zase nějak vyřešit ty netopíry tam, což taky vůbec nerozumím tomu, co se tam žádá. Že se kouknu, jestli tam náhodou teď nesedí znova, že třeba za ně musím nějak jinak zatáhnout. Pojď. Nejsou. Jo. To je radosti. No nevím. To fakt nevím. Takže zatím všechno a čau.